Středisko Vizovice bylo založeno po druhé světové válce dne 16.7.1945. Založila ji skupina chlapců a dívek okolo Jana Páska, profesora gymnázia ve Zlíně. Byli to mimo jiné Milan Jordán, Milan Kaluža, Miluše Dohnalová, která letos dovrší 88 let, Božena Kovářová, Lubomír Vasilčenko, Adolf Rada, Jiří Srba a další. Vedoucím střediska se stal bratr Pásek a když byl v roce 1947 pověřen spolu se sestrou Boženou Kovářovou vedením okrsku Vizovice, vedení střediska převzal bratr Milan Jordán. Středisko v letech 1945 až 1948 tvořilo 45 skautů, 55 skautek, 24 světlušek a 8 ostatních. Klubovnu mělo středisko v domě pana Weinsteina na Palackého náměstí. Po jeho zbourání pak v židovské modlitevně v Pardubské ulici. V srpnu 1945 se konala na Hradisku 14-denní příprava vedoucích. Ve stejném roce organizovalo středisko dva tábory, a to ve Vizovicích Pískách a na Všemině pod Papradnou. Počet účastníků bylo 36. Světlušky a skautky táboří ve Vizovicích na chatě v Medvědí v počtu 28. Boženě Popílkové, Kovářové, byl v květnu 1947 udělen náčelnictvem junáka Junácký kříž za vlast 1939 až 1945. Středisko ukončilo činnost v únoru 1948 po zákazu skautské činnosti. V roce 1968 obnovilo středisko svou činnost v původním složení. Významně přispěli při obnově činnosti Eva Fischerová, Milan Vávra a další. Členskou základnu tvořilo 38 skautů, 37 skautek, 8 vlčat, 26 světlušek a 8 ostatních. Klubovna se nacházela v domě na Kalužovém, ve kterém je dnes papírnictví u Pavelku. Již v roce 1968 tábořilo 46 členů na chatě strýčka Toma v Pozděchově. Noví členové složili slib u táborového ohně na Janové hoře. Bratr Jordán se zúčastnil třetího sněmu junáka v obecním domě v Praze. Skauti a skautky zasadili lípy svobody k 50. výročí vzniku Československé republiky, které pak někdo bohužel následně zničil, organizovali vánoční besídky, brigády na úklid města, sběr druhotných surovin a podobně. V roce 1969 tábořilo na Všemině a pod barákem 51 skautů a skautek. Tři skautky se zúčastnily hanácké dívčí lesní školy ve Chvalčově, sestra Cveková a Fischerová jako frekventantky a sestra Kovářová jako instruktorka. 19. dubna 1970 se středisko zúčastnilo velkého pietního aktu na Ploštině, pořádaného k uctění památky obětí Ploštiny, která byla vypálena fašisty. Účastnilo se kolem 700 skautů. V tomto roce tábořilo naše středisko naposledy ve Vizovicích na Pískách a pod barákem. Pak už byla činnost opět nuceně ukončena. V letech 1971 až 1989 pracují někteří skauti s dětmi dále, pod jinými organizacemi, například ve Vizoviánku.